A skočil si útočný do obrany. Jo, skočil. Ja tam stát. Skočíme, pojď. Marko, koljena više. To ten vede tam z tej strany, co? Sidáme, ale... Sviro, fal. Aha. Sidáme. Ten má cokoli oči. Přes tři čtvrty nechřište, to vidí. Hej, hlašte Pojď, dáme volit.
Dobro. Noga mu je bila. Zadnji korak napravi očito. Ne, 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 ne
Hele, FUSK je chuče, že nemají oznat. To slouchej, dostal v autě, když hrála balón z autu a šel dovolit sama. Ale byl vzduchu, ale. Červený byl v autu a hrál z autu na sama, to znamená, byl váš aut. Mají vteřinu, kluci. Ne dlouhá, zajistí tady. Mám nechy rád. Házej přes půl, máme vteřinu na půlku. Bude volejbal, pozor. Nevadí, se berem. Hezká hura. Kroky to byly, ale baletní. Dobře. No taky byly kroky. Veselý balón. Dobře. Tak to obraňte.